vítězem z těchto 4 nominovaných se stal pan Milan Gruchal. Distributory s 6 hvězdami. A já bych nyní ráda pozvala pana Aijuna Lee, country manažera za Litvu, Lotyšsko a Estonsko, aby byl tak hodný a pogratuloval těmto vítězům. Pan Aijun Lee. A opět tu máme nominované za Bulharsko. Podíváme se na jmenný seznam 4 nominovaných a vítězem se stává paní Elena Ivanová. Poprosím paní Elenu, aby přišla sem k nám na naše pódium. Česká republika a nominované osobnosti. A vítězem se stává pan Josef Horník. A je tu další krásná země, je tu Maďarsko a vy se právě dozvíte, kdo byl nominovaný právě mezi Maďary. Ale vítězem se stává pan Gellert Ferenc. Ten se nebojí radostně poposkočit, je to skutečně určitě mimořádná chvíle. Lotyšsko, paní Skaidrite Lapteva. A je tu Litva. Litva a 4 nominace. A vítězkou se stává Gintauta Liukiniavičiene. Ta má silnou podporu a je tu Polsko. A vítězem se stává paní Zofia Zacharská. A Rumunsko nabízí tyto 4 nominované osoby. A kdo zvítězil právě tam, je to Andrada Goya. A poslední země, Slovensko, představuje své 4 nominované. A vítězem se stává paní Katarína Šichtová. Je to country manažer za Českou republiku, pan Gao Guojun. Pan Gao Guojun přichází. A Bulharsko reprezentují tito 4 nominovaní. A vítězem se stává paní Věra Bohocká. A vítězem se stává paní Ilona Kromcová. A jedeme do další země, Maďarsko. A prohlídněme si 4 nominované osobnosti. Vítězem se stává doktor Jovaj Ferenc. Lotyšsko a 4 nominované osobnosti. A vítězem se stává paní Světlana Ignatjeva. A teď je tu Litva a 4 nominované osobnosti. A vítězem se stává Loreta Garmuviene.
Polska a podíváme se na 4 nominované zástupce společnosti Tienc. Vítězem se stává paní Irina Ec. Ještě 2 země, teď to bude Rumunsko. Rumunsko a 4 výrazné osobnosti, ale vítězem se stává pan Ovidiu Ráč. A poslední země, kterou dnes budeme představovat nominované ze Slovenska. A vítězem se stává paní Dáša Brosková. Poprosím, aby i ona přišla sem k nám na jeviště, aby jí mohla být předána její vzácná významná cena. Dámy a pánové, a nyní bych ráda pozvala předávající, a tou je paní Suzanne Sion, senior finanční manažerka za subregion Východní Evropa. Přivítejme ji potleskem, paní Suzanne Sion. Podívat, jak to vypadalo v jednotlivých zemích. Bulharsko a 4 nominované osobnosti. A vítězem se stává Ljudmila Christová. Tam jsme měli pouze 2 osobnosti za Polsko, ale vůbec nevadí. Nyní Česká republika. A tam máme rovnou vítěze a tím je Petr Krejčiřík. Pan Petr Krejčiřík přichází a teď už Maďarsko. Maďarsko a 4 nominovaní. A já prozradím, že vítězem se stává Pap Gulnára. A je tu Lotyšsko. Lotyšsko a 4 nominované osobnosti. A vítězem se stává paní Jelena Astapionok. Litvu reprezentují 2 lvy na této pozici, ale vítězem se stává Danguole Mikevičiene. Já bych tě poprosila, a teď už Polsko. Polsko a 4 nominované osobnosti. A výherce za Polsko je Alina Michalská. A ještě Rumunsko a 2 nominované osoby. Královské osoby a vítězem se stává Konstantin Budeanu. A Slovensko reprezentovali 2 lvy, nejlepší sponzoři v kategorii lev a vítězem se stává paní Alexandra Findrová. Tak Super Lions, dámy a pánové. A ceny v této kategorii předá paní Wai Ping. Pojďme ji přivítat velkým potleskem. Paní Wai Ping přichází s